Dneska tady máme takovýhle speciální super lucky block ostrovy, které bylo opravdu velice zajímavé a dáváme si souboj s Dalem, tak uvidíme, kdo z nás bude lepší a taky dobře mít více štěstí. Jdeme na to! Zdravím všechny, já jsem Pevnost a vítám vás s tímto novým videem společně s Dalem. Čus, čus. A jak už vidíte, dneska tu máme tadyhle speciální super lucky bloky, které vypadají opravdu velice epicky. A Dalo, který ostrov bys si chtěl mít ty? Hele, já bych si vzal asi ten ostrůvek, co je rovnou za mnou, když jsem k němu blíž a nejradši už bych ti šel rovnou nakopat zadek, hele. No tak s tím samozřejmě ještě počkej. Já si teda vezmu ten druhý ostrov a zajímal by mě, dámy a pánové, který z těchto lucky bloků, které vidíte za mnou, sám líbí nejvíce. Napište mi to určitě hnedka teďka do komentářů, zda je to třeba Diamond Lucky Block, nebo taky ten klasický, či nebo tady tyhle nějaké epické zvláštní lucky bloky. Dost by mě to zajímalo. No a víš to Dalo, my si nejdřív vytěžíme ty lucky bloky a poté si dáme soboj na tři smrti. Koukej, mám helikoptéru. Já vidím, kam letíš, jako, hele, vrací. Jo, nevím, prolítnout se, jak to tady vypadá, hele. Vrát si zpátky na zem, protože tady tohle bude opravdu velice zajímavé, já tu mám dokonce také tu helikoptéru. A já rádi bych. Jo, už se snažím tady přistát, ale tak. Nevím, jestli se mi to podaří s ní přistát úplně. Počkej, ale mě to nějak nefunguje ta helikoptéra. Čím to startuješ? Hele, no má spacem. Ano, to jde jenom v kreativu. Aha. Dobrý, já kašlu helikoptéru, já už jsem ji dal pryč, už jsem dělal Mayday tady. Jo, tak já udělám to samé teda nějak. Hele, tam spadla na zem. No, tak já ji tu nechám mezi náma, prostě bude to taková kuriozita. Okay. A dobře, tak jo, já už jdu těžit lucky bloky. Jdu také, vidím to nejdřív na ty diamantové lucky bloky. Už mi tady padají nějaké věci. Doufám, že dostanu nějakou dělo výbavu, už jsem dostal krumpáč diamantový, možná si budu full dia, potom jak to celý vytěžím, pokud se zadaří. Uvidíme, zatím to teda no, pomůže. nejsem full dia, je to na nic, je to moc na nic, kámo, je to moc na nic. Tak ty jsi to vytěžil nějak rychle, tyjo, jak se ti to podařilo tak rychle vytěžit? Já jsem dostal hnedka diamantový krumpáč jako první, víš? Jo takhle, tady vlastně ty diamantové lucky bloky se těží nejrychleji, pokud máme, že jo, krumpáč. Každopádně já jsem full dia. No, ale krumpáč třeba nemám, mám tady lopatku, sekeru, meč. No to jo, no, ale ostatní už zase těžíš úplně stejně, že jo, s tím krumpáčem, takže je to ve výsledku celkem fuk. Jako jo, no, to máš pravdu. Ale mečem se docela těží rychle ty klasické lucky bloky, takové ty zlatavé, ve kterých se může skrývat naprosto cokoliv. Jo, je to rychlejší. A tady Hero Villagera. A můžu si u něho koupit nějaké věci, pokud ještě získám pár diamantů, takže doufám, že mi padnou nějaký diamanty a že Hero Villager nikde nezmizí. Ojoj, nějaký skeleton. Já tady mám nějaké skeleton koně, ale to mi teda nedělá žádné vrásky. Ajaj. Musíš zombíci. Musíš umřít, aby byl den. Už je den, koukej, už máme den, no, nemusel se za ní zabíjet. No jenže já jsem měl taky to prokletí, takže já jsem právě musel také. Navíc jsem ho i viděl jako také prokletí o té čarodějnice, takže úplně easy. Já potřebuji diamanty, ale vypadá to, že mi asi padnou tady teďka TNTčka nějaký. Ne, diamanty, let's go! No. Let's go. Já tady mám... Ale kde jsou? Oni spadli dolů? Já jsem zase v lávě. Wow. Já tu mám Boba, ale myslím si, že se s ním dokážu vypořádat, protože mám diamantový meč, takže by to mohlo jít bez problému, jakž takž. Tak Bob by neměl být až... Jo, nice! Dostal jsem Bobu v chestplate. Já jdu zkusit štěstí. Schválně, typujte si do komentářů, jestli tady budu mít štěstí nebo smůlu, jdeme na to. Tak a odpověď zní, hodím tam třeba tady tohle. A no, neutrální, takže spíš štěstí, že ta nebyla smůla, no. Padly mi nějaké brambůrky a no. Ojoj. To by to tam nějak vybuchlo. Tak a je po mém Hero Villagerovi, by the way. No, tak tady mám třeba TNTčka, no. Ojoj. Další TNTčka, dvoj TNTčka za sebou, proč já? Ale zatím jako jsem docela přežil. Padej čarodnice, padej. Tak. A teďka najdu ty diamanty, když nemám toho Hero Villagera. Mm-hmm. No, tak to mi je... Tak to... Tak a teď jestli padnou TNTčka, tak jsem v pytli. No jasně, že padli. To se stává. Čau čarodějnice. Hero Villager ti umře. Ale zabijácký králík. Zabijácký králík. Nic, zabil mi králík zabijácký. Tak to seš tady pěkný. Noob, ne, TNTčka, ajo. Ojoj. Kovadliny na mě padaj! Já jsem si placeul blok, abych se zachránil! Já jsem bůh! Kámo! Máš štěstí za rozumu, tam je rozdíl! Ahoj. Ne, to je skill, já jsem čekal ty kovadliny. Hele, baby dalo, dostal jsem baby dala, what's up baby dalo! Každopádně, jakože, co se týče fightu, ne. Tak už jsem asi poměrně ready. A už totiž nemám ani moc lucky bloku, abych pravdu řekl. Lol, já tady mám nějakého přátelského creepera, který se na... Aha, tak nic. Já, že mi nezabije ten creeper, ne? Úplně se říkám, přátelský já creeper. Já jsem se opět zachránil před těma kovadlinama, co na mě padaly. Naštěstí jsem měl v ruce jeden jediný blok. Tak ono teď ve výsledku je to jedno, že? A tak dívej, to se lehce stihnout, taky jsem to teďka stihl, že? No jak jsi na tom, hele, Ogary? No já jsem na tom v klidu, už tady mám úplně malinko lucky bloku.
a proto jsem jako poměrně ready. Tak to máš dobré, já tady těžím nějaké ty emeraldové, v tom jsou teda překvapivě emeraldové věci. Uh-huh. Pak tu jsou nějaké lucky bloky z duší nebo tak něco to je, nevím. Já mám asi posledních asi tak 10 lucky bloků, už tak 7, 6, 5. Jo, já to tady nějak vytěžím a jakmile to vytěžím, tak mám všechno. O, lucky sheep. Splnil jsem mi prý moje přání. Tady další hero sword. Oh, hero villager. Neutíkej kamaráde, já potřebuji s tebou obchodovat. Takže, Heroes chestplate mám, Hero kalhoty potřebuji. On nemá zrovna armor, děláš si srandu a nemá ani meč, ale ten mám naštěstí, tak dobrý. No, já jsem jinak celkem ready na ty souboje. Yes, já si myslím, že už jsem též připravený, mám asi úplně všechno, takže jestli chceš, tak můžeme jít fightit. Jo, dobře. Budou se teda od teďka počítat smrti, i pokud spadneš do voidu, jenom říkám, ať víš. Víš co, hele, pojď radši fightit, jo? Jo, já jsem připravený, no, já se snažím být na to fightění, ale... Zatím ještě teda musím potěžit nějaké ty materiálové kostky, abych se vůbec k tobě mohl dostat, protože mi chybí nějaké ty stavební bloky, abych k tobě mohl jít, no. Jo. Nicméně, už jdu na to. A ty máš ten look se šipama, že? No, tak ty jsi jaký žebrák, no. Ale tak já mám zase ten trident, takže to je... Kde jsi? Hello, motherfucker. A, tady za tebou. Cože? Ty žebráku jeden, tak to ne. Tak, pojď, umírej. Ne. Umírej. Ne, nechystám se. Nemáš šanci proti mě, já mám Heroes Potion, neměl bys mě vůbec porazit, hele, kolik máš srdíček? 3 jenom, už jenom. A, já jsem se tak bugnutý, a je po tobě. To máš naprostou pravdu, 1-0 tady zatím na sobě nade mnou vedeš. Hele, dám ti šanci, vrátím se k sobě na ostrov. To by bylo fajn, bylo by to tebe milé. To... Bum. Hej. Bum. Co to je, tady toto? Ty jsi úplně dočistá zbláznil, kámo, co to je? Já tady můžu, že skapu v pavučině, prostě tady vyhořím, zombíci mě vydrtí, No musíš mečem rozbít, že jo, tu pavučinu. No, jako jo, měl bych, že? Tak. No to bys jako poměrně měl, au, co se to děje? Skeleton po tebe střílí. A, dobrý. Spadl jsem do lávy, do voidu, ale jsem naživu, hele. To se nepočítá jako smrt, když jsem spadl dolů a jsem naživu, že? No, jestli jsi spadl úplně někam dolů, jakože, tak v podstatě jo, měl by se skillnout. Pokud jsi spadl někde tady, jak je ta láva, tak je to ještě... Já tě vidím, jak tam běháš. No, já jsem spadl v té lávě, že jo, já jsem tady pod tou lávou, že jo. A tak ty máš moc dobré věci. A ta láva mi zachránila, bo jsem v ní, že jo, skočil. Já to chápu, no, ale tak ty máš moc dobré věci, tak já si myslím, že to mě zvládneš, když si uznám tady tuhle jakože porážku. Ok, no, tak jo, tak. Proto... Tak jsem teda umřel. Jo. Sice takým zvláštním způsobem, ale jo, budeme dávat najevo, že když spadneš dolů, tak si prostě mrtvej, no. Mm-hmm. V podstatě 1-1, okay. Ale i tak máš velkou šanci mě porazit, protože ty máš úplně epické věci, no. Takže jdeme asi pokračovat dál. Já nevím, co s tebou no, tady. No jako věci nejsou úplně nejhorší. Aha, to vidím, že. Ajajaj. Tak, padej. Tak, padej. Ojoj. Tohle není dobrý, mě se doseká. A mám tě. Tak. Co tu běháš úplně furt všude dokola? To co mám s tebou dělat, že? To je s tebou úplně náročné tady, jako. Já ti musím nějak zhodit dolů, že? Protože to si nějak nedá. Odpál se lukem třeba, no. Ho, já tě porazil, kámo. What, ten luk? Kámo, kolik ti zbylo HPček, takže... Kolik jsi měl HPček? Já, hej, jako furt plné. What? Ty jsi mi ubíral úplně mega rychle, já nechápu. Takže 2-1 dalo, měl by se dávat pozor, nebo brzo prohráš takovou. Jo, tak pojď, tak můžem znova. No jasně, já jdu na to, už mám taktiku, jak tě porazit. Aha, takže lukem takhle, tak ty jsi dobrý žebrák, Takhle, zalagovat Minecraft, jo, to je tvoje taktika, jo. Hej, ale tak to je pěkně. Yes. Padej dolů. Jo, vyhrál jsem, juhu. Že vyhrál jsem, zatím je to 2-2, ještě se tak moc neraduj, protože nám zbývá poslední sebo. Jak 2-2? Je to 2-2? No, jo. Právě, 2-2, hochu, 2-2. Nepředbíhej dobu, já už teda nemám ty pouštně žádné, nicméně mám odhodlání tě porazit, takže teďka to rozhodne o všem. Jako je to teda velice, velice takové jakože vyrovnané mi přijde, i když ty máš docela dobré věci, třeba ten look, ty mi pěkně štve. Ne, mám zase tak dobré věci, ty mi dáváš mega damage tou sekírkou a ti Hero Swordem nedávám skoro nic, máš lepší brnko jak já. Já mám ten... Nicméně tam máš creepera. Já mám ten Hero chestplate a tyhle věci, no. Jo, creepera tu mám, no, to je hezký dárek, děkuju. Strašné toto. Běž do voidu. A, co? Kámo, to se nemůže počítat ten void. To je hrozný ten void. My jsme se prostě zabili v podstatě ve stejnou dobu, ale já jsem zřejmě umřel dřív jak ty. A, tak nice, tak let's go.
tak to byl mega klatch, tak to byl mega klatch. Jakože byla to úplně skoro jakože remíza, ale kdybychom hráli fakt jako na to, což hrajeme, tak jsem prostě umřel dřív jak ty, no. Jako zhodil jsem tě a kdybych nezdechl, tak jsem vyhrál, ale tím, že jsi mě prostě dal tím nějakým lukem a měl jsi štěstí, protože z Lucky Bowu ti může padnout cokoliv. A ty zrovna jsi mě drtnul na ránu, no, takže jako měl jsi fakt jako štěstí, no. Jako po štěstí si vyhrál. Takže ty jsi umřel jako tou ránou, jo? Jo, já jsem umřel, ale v tu dobu jsem ti dal ještě hit, který tě zhodil a jsi dechl. Ale prostě umřel jsem dřív než ty, takže yes, jsi vyhrál. Yes, tak nice, tak nice. ale to máš... Konečně jsem vyhrál. Máš nubovskou výhru, kámo. Máš úplně nubovskou výhru, jakože úplně, ale... Ne, to není vůbec nubovská výhra, to je pure skill. Ty jsi mi zabil psa? Kámo, ty... No jo, no. Dobře ti tak, ty psisko. Ne, co to je toto, však... Nemůžeš nic dělat, co? Nemůžu, no, zhořím, maxim. Dík. Takže jo, dámy a pánové, tady jste viděli úplně takový zajímavý souboj, kdy Dalo fakt offouz vyhrál, ale bylo to teda opravdu velice napínavé a jako takové zvláštní, ale každopádně Dalo vyhrál si tady tyhle super lucky block Ostrovičím, si samozřejmě gratuluji. Pokud se vám dnešní videjko líbilo a nechcete vidět naposled, tak určitě dejte odběr a sledujte moje další videa. Máte tady další nějaké videa na obrazovce, dejte určitě like, odběr a u dalších videí zatím tedy ahoj! Čau, čau!